vadit. Posloucháte odpolední M-Rádio s Alexi. Jak jsem vám slíbila, dnes tu mám milého a moc zajímavého hosta. Je jim fotografka a designérka Jitka Kopejtková. Jak jsem si o ní našla, v podstatě jsem asi nemusela se moc hledat, protože se důvěrně známe, ale její hlavní motivací je ulice. A zdrojem její práce jsou věci, které všichni ostatní vyhazují, ničí nebo likvidují. Jitka Kopejtková už 15 let fotografuje nejenom strhaný plakáty, vystavuje po celém světě, mimo jiný se taky věnuje kolážím a v současné době vystavuje například v Muzeu hlavního města Prahy, a i o výstavě s názvem Pražská koláž si dnes spolu budeme povídat. Ahoj Jitl, já tě u nás vítám. Počkej, ještě asi tě zapnu, ještě jednou. Ahoj Alex. Ahoj, ahoj. Tak prosím tebe, jaký jsi měla dneska den? Jak jsi k nám dorazila? No, dneska byl báječný den, sice trošku nervózní, jasný. Samozřejmě jsem vás hledala, na to, že jsem z Prahy, tak jsem rozesmála sama sebe, jak jsem nepoužitelná. Hele, říkáš si někdy, můžete se na Jitku podívat, ona je blonděta, můžete se podívat přes naší webku. Jako omlouváš si to někdy tím, když se cítíš takhle blbě, jako a jsem blondýna? Ne, to nepomáhá. Nepomáhá to. Ne, moc ne. Já si občas říkám totiž, kdybych byla blondětá, jako že bych se cítila trošku líp, víš, tak. Situacích. A já jsem spokojená se sebou. To je moc dobře. Každopádně, Jituš, my se pojďme zaměřit na úplný začátky tvojí kariéry. Jak jsi se vůbec k umění dostala? Já mám teda takovou jako vizi teď v hlavě, že jako třeba dvouletá Jitulka v ponoštičkách vylezla ven na zahradu, viděla tam hrající si pytlíky ve větru a řekla si, tohle je můj život, budu umělkyně. Ne, určitě ne. V dětství, kromě toho, že jsem povinně musela navštívit nějaký výstavy s rodičima, což mě samozřejmě vůbec nebavilo. Ne, vůbec. Až když jsem přijela do Paříže a tam jsem vlastně potkala opuštěnou lahev vína u řeky. Fakt. Tu jsem vyfotila, od té doby jsem vlastně posedlá focením. Počkej, ty jsi začala fotit opuštěný láhve? No ano, ty fotím doteď, protože každá ta opuštěná láhev má svůj příběh. To je pravda. A to mě baví, takže si k tomu můžu jako domýšlet podle svý nálady, jaký to, kdo to vypil a co u toho všechno bylo. A co u toho dělal. A ty jsi se potom od focení opuštěných láhví dostala k focení strhaných plakátů. Ano, to s tím vlastně souvisí, protože všechno to je na té ulici. Mm-hmm. Já mám barevné vidění, takže v těch strhaných plakátech, na těch nelegálních výlepech vlastně jsem viděla ty neobvyklé kombinace barvy a to mě zaujalo, takže tomu už se opravdu věnuju, ale více jak 15 let. Mm-hmm. Já musím říct, že já jsem se s Jitkou seznámila právě přes její strhaný plakáty a tak mě to oslovilo, že jsme se stali v podstatě jako Kamarádkama. Až jako rodinou v podstatě. No vlastně jo. Každopádně vy se můžete na Jitčiny díla podívat i přes naše stránky www.mradio.cz a my se ozveme zase za malou chviličku. Vy si mezi tím poslechněte Enrika Iglesia a Pitbulla, pecku Let Me Be Your.